Krásný týden přeji, už pěkně velikonoční. Pořádek, aby všechno fungovalo, aby všechno mělo své místo. Abychom měli vliv na to, na co vliv mít máme. Téma tohoto týdne bude o dávání věcí do pořádku. O úlevě, o nějakém řádu a pochopení tam, kde se o to dlouhodobě snažíme. Ale také o přitížení tam, kde panuje dlouhodobý chaos. Tam prostě uvidíme, proč to nefunguje, proč se v tom necítíme dobře, proč se nemůžeme dát dohromady a proč nám to pořád uniká pod rukama. Potom je dobré pozorovat právě ty svoje emoce a dávat si je do souvislosti i s minulostí. Protože se může stát, že uvidíme, že třeba například stále opakujeme dokola jednu věc nevedoucí k úspěchu. A my se divíme, že ten úspěch nepřichází. To by mělo být tento týden znát, takže pokud bojujete s nějakým nezdarem, tak by možná bylo dobré probrat si tu linii svého přemýšlení a všech těch činností a zkusit vykoumat, jestli náhodou v tom celém postupu neděláte někde nějakou zásadnější chybu. Na druhou stranu, je to dobrý čas pro všechny resty, nedodělávky, pro porovnání si některých věcí v životě tak, aby fungovaly. Prostě svým způsobem jarní úklid. A čím víc uděláme ten dubnový úklid, často půjde i o vyklízení nefungujícího harabordí ze života, z domova, z hlavy. Tím víc se nám uleví, nadechneme se toho jarního vzduchu, jak už to tak bývá, a postupem času v tom všem uvidíme nové zítřky, nové začátky, ale třeba i ty naše špatné postupy nebo přístupy k něčemu a proto se nám nedaří. A i ten pocit, že máme svůj život ve svých rukou, že můžeme třeba tento týden něco někde posílit, upevnit, začít nově a lépe, tak to nás velmi osvěží a posílí. Bude to nejen příjemný týden, ale když budeme vládnout těmito svými silnými stránkami, tak se zdá, že můžeme přijít už i k nějakým výsledkům. To, že začneme něco dělat nově, tak okamžitě se nám ukáže, že